Aha. Dobře. Tak. Jako pěkný to tu je. Ale no, nižší jo. Už jí mám po pás, vole. Tak, vedoucí zájezdu. A my se pověste. Hej vy, pane Zeleném. Ano, prosím. Já jsem byl určen jako vedoucí zájezdu. Doprava. Vy jste ale, pane. Aha. Jsi si jistý, jo? Říkám přes nějaký potůček. No to není cross. Ne? Tati, ty to točíš? Jo? Tak mi to pak pošli. Terenu. Já si tomu podívat. Pojď, jdi bez... Nebude sranda, bude to vážný, pojď. Já nechci nic říkat, jo, ale začínáte to nějak přehánět. Ti přede mě. Když padá, tak půjdeme oba. Super, no. Půjdeme aspoň do sudu zpátky. Ale mám takový pocit, že jsme asi jediní lidé, kteří touhle cestou vyšli na Starověžce. Stále víš a víš, jako staří průzkumníci. Měle je. Ale kdo tohle vymyslel? Ale blbost. Vidím světlo na konci cesty. Jsme na vrcholu starého Dumbiera, nebo jak se to tady jmenuje. Medvěda jsme zatím nepotkali, jenom jednoho ufuněnýho pražáka. Stopař Peťa rekognoskuje terén. Mladina frfňá. Mladina frfňá. Já nechci mít klíště. Což mají boreliózu. Ne, ještě 4. A tady všichni Ne. a tady někdo udělal kamenou. Jaký dojmy? Ne, Domů. já mám úplně mokrý nohy. Aha, dobře. A budu mít pijaví. Co dál? Prdela, tam zase krytku. Ne, to je po zbojníkách, tak to ve stolická myše nebude. A tady máme rozhlednu. Jo.
hodně zle. Aha. Dobře. To brzo. No, mě už taky. Můžeš podpořit někoho. Nějakýho. Pomožte a jeho rodině. Nesplet, protože jakmile uděláš pár desítek metrů někudy nudy, tak seš píči. Tak jdeš vole půl dne. Tak jdeš půl dne špatně, ty vole. To je, No, jako, to je bezva. Co chceš? tam jsou ty trasy jako tolik těch tras. A tady cítím krávy. No. Jo, máš pravdu. Našli jsme cestu, našli jsme ji. Volejte sláva, 3 dny se modlete. A teď dají žlutou vole po 10 metrech, jo? Tady jich 30, tady 100 metrů nedají. A teď jí dají po 10 metrech. Šoboláci. To by to chci, vole. Update naší výpravy. Začalo pršet. Domů to máme ještě zhruba hodinku. Třeba půl kilometru. Ale to nesmíme vůbec ostatním účastníkům říct. Protože by vypukla anarchie a panika. A panika je v horách to nejhorší, co se může stát. Prostě to, že prší. Mají chudáci mokré nohy, hlad, vybitý baterky na mobilech, takže nemůžou točit TikToky a streamy. No, morálka je teda hodně nízko, ale musíme to vydržet. My to dáme. Jsme velký, tvrdý Pražáci. Zatím se mějte, já se ozvu. Čus. Prosím vás, dobrý den. Já bych si chtěl zeptat, jdeme dobře. Promiňte, no. Promiňte, aby jdeme dobře. Slečno, slečno. Ach, jo. Tak taky 4. Teď já nejnižší hedník.
příjemná chvilka. Placení. Počkej. Tady. Aha, tady. No ty vole, já už bych se ztratil, ty vole. Macha, použ je to. Je, bakaj, tady. Kaluš. Nedochytaj mě. Dobrý. Děkujeme. Ja sa vám predstavím s týmto hudobným nástrojom. Je to teda harfa, konkrétne háčiková, alebo inak nazývaná krovcina. V minulosti bola harfa považovaná aj za nástroj bohov a anielov. Budem hrať teraz jednu skladbu. Myslím, že aspoň niektorým z vás niečo hovorí skupina Coldplay, takže to bude taká skrátená verzia ich piesní Fix You.